Krásný večer, milí diváci, vítejte u živého vysílání na portálu Osobního rozvoje příznaky transformace. Dneska mám velkou radost, že můžu v dnešním vysílání přivítat překladatele ze sanskrtu, latiny a němčiny a autora projektu Biblioteka Gnostika, vydavatelství magistra Jana Kozáka. Dobrý den. Dobrý den, dobrý večer. My jsme si pro dnešek připravili vysílání. Já věřím, že spousta z vás už pana Kozáka zná, protože jeho tvorba a jeho přednášky jsou velmi sledované, takže věřím, že spousta z vás ho znát bude. Ale třeba pro ty, kdo by ho neznali, tak bych byl rád, aby se tady pan Kozák představil něco do úvodu a vlastně i vysvětlil, o co se v těchto vysílání, pokud jich bude potom ještě víc, tak co vlastně budeme probírat. Takže já tedy předávám slovo. Děkuji. Dobrý večer. Tak já zdravím všechny posluchače, jak ty, co mě znají, tak i ty, co mě neznají. Já právě proto, že ještě jsem s tímto médiem příznaky transformace nespolupracoval, tak bych určitě pro ty, kteří mě neznají, se trošičku na začátku představil a potom bych chtěl tu dnešní dvouhodinu věnovat seznamování českého posluchače s tím, co to vlastně je gnoze a proč je ta gnoze tak důležitá a proč vlastně zájem o tu gnozi, jak můžu za minulých teda 30 let vydavatelských posoudit, tak stále stoupá. Takže v úvodu bych chtěl říct, že já poté, co jsem vystudoval historii a poté, co jsem se věnoval už na škole takové medievalistice, to znamená především zkoumání středověkých listin a jejich pravosti, tak jsem plynule přešel na zkoumání počátku křesťanství a tím jsem se dostal ke studiu orientalistiky, takže jsem byl napřed velice inspirována osloven buddhovými řečmi a vydal jsem ještě v němčině tu první knížku, která pořád se úspěšně prodává. Doufám, že ji máte všichni doma, 21 řečí askety Gautama zvaného Buddha, kde se může český čtenář seznámit s tím nejstarším, to znamená s tím originálním, co mohlo pocházet z buddhových úst, z té sbírky Majjhima Nikája, takže tam z toho středního koše pálískeho kánonu jsem vybral 21 takových řečí, které mě nejvíce oslovily a ta knížka má opravdu úspěch, protože buddhismus můžeme studovat odzadu, jak to také se častokrát děje, že jsou lidé, kteří studují buddhismus skrze japonský buddhismus nebo mahajánový buddhismus nebo skrze vietnamský buddhismus a většinou se pohybují v nějakých textech nebo interpretacích, které jsou už velmi, velmi pozdní, ale já jsem to vzal od začátku, od kořenů, takže tam se může český čtenář seznámit právě s tím nejstarším, co vůbec buddhismus nabízí a proto asi taky ta knížka je tak úspěšná a také čtená. No a poté, co jsem se vzdělával v orientalistice a studoval jsem v tradici védskou, jako Vedantu a Upanishady a všechny možné texty, které se vztahují k té indické duchovnosti, tak spolu s tím překládáním
těch buddhistických textů z němčiny od sice geniálního překladatele Karla Eugena Neumanna, tak jsem pochopil, že zkrátka bez toho sanskritu to nepůjde. Takže jsem se už od roku přibližně asi 92-93 začal zajímat o sanskrit a ten můj zájem vyústil do toho, že vlastně ho studuju a zkoumám do dneška a jsem z něčím dál tím nadšenější. A vedlo to k tomu, že právě jsem dokonce začal sanskrit vyučovat, takže dneska pro pražské, ale i mimo pražské zájemce vyučuju zkrátka tuhle báječnou svatou řeč. No a když jsem teda nabyl těchto vědomostí, tak jsem se pustil do zkoumání právě v počátku křesťanství, protože tam se objevuje spousta nejasností a rozporuplných informací a je to zkrátka velmi, velmi nejasná doba. A já poté, co jsem zkrátka už byl orientalisticky vzdělaný, tak jsem ke svému úžasu najednou zjistil, že je možné ten vznik toho biblického textu pochopit právě skrze ty východní vlivy. A k tomu právě je třeba říct tu důležitou věc, že my jsme byli tady dlouhá staletí uzavřeni prostě v tom biblickém světonázoru a teprve vlastně objevy 20. století a seznámenost, možnost seznámit se právě jak teda s pálískym kánonem, tak s Upanishadami a s řadou vynikajících staroindických textů v sanskrtu, jako třeba je filozofie Samkhya a podobně, tak se teprve dalo vlastně zhodnotit, co to vlastně ta biblická tradice je, protože pokud se díváte nebo pozorujete zkrátka nějaký dům jenom zvnitřku toho domu a nesmíte ven, tak ho nemůžete zkrátka vidět, nemůžete ho prostě vlastně objektivně spatřit. Teprve když se otevřou dveře a vy můžete vyběhnout na zahradu, tak najednou ten dům zkrátka zvenku můžete vidět, popsat a správným způsobem ho zhodnotit. Takže k něčemu takovému došlo právě, k této možnosti došlo teprve vlastně ve 20. století a díky tomu vlastně je dneska možné teprve se pravdivě a objektivně podívat na celý ten fenomén biblického křesťanství v úplně vlastně novém světle, který do té doby nebyl vůbec možný. Především ohledně té souvislosti, té souvztažnosti mezi tím, co předcházelo, to, co bylo ve staletích před teda rokem nula, před začátkem našeho letopočtu, který, jak víte, tak byl víceméně fiktivně stanoven do toho roku narození Krista, do roku teda nula. No a právě v tom 20. století došlo k dvěma velikánským objevům. Jednak se po druhé světové válce objevily takzvané svitky od mrtvého moře, což jsou texty, které zajímavým způsobem dokumentují ideologii a vlastně náboženskou orientaci židů žijících u mrtvého moře, kteří odmítli
krvavý rituál a krvavé náboženství starozákonní a pod vlivem východního učení se začaly právě transformovat a přeměňovat na takové jako poloviční gnostiky. A potom především došlo k tomu senzačnímu nálezu naghamackému, kde se písku Egypta našlo 13 kodexů, které jsou psané teda kopštinou s řadou teda řeckých termínů a které vrhají naprosto zásadním způsobem jiné světlo na celý počátek křesťanství, protože v těchto 13 kodexech, které byly sepsány, neříkám, že složeny, sepsány v první polovině 4. století našeho letopočtu, tak je řada textů, z nich některé jsou možná o několik set let starší než doba toho zápisu, a dokonce možná některé už byly složeny před rokem 0 našeho letopočtu. A tyhle ty texty, které operují s termínem Ježíš Kristus, který je ovšem myšlen jako takový posel, duchovní posel světla, není myšlen ve většině textů vůbec ještě hmotně, tak každopádně dokládají, že ten celý proces té materializace a té legendalizace a té takové jako toho mýtu o tom spasiteli židovském je produkt, který vznikl jako na literární objednávku nebo podle přání teda židovských autorů a je to něco, co má daleko, daleko sáhlou historii do minulosti, o tom budu také povídat. A je to v podstatě falzum, je to pouhá legenda, sepsaná podle starých gnostických a i jiných árijských mýtů. Patří mezi to samozřejmě, jak i ta legenda nebo ten příběh o Budhovi, který teda tady existoval již vlastně několik set let, protože Buddha, jak známo, tak žil mezi 6. a 5. stoletím našeho letopočtu, takže ten rozběh toho buddhistického hnutí, který mohutnou vlnou oslovil celý svět, tak už předcházel několik set let. No a z toho důvodu zkrátka každý člověk, který má zájem poznat pravdu, každý člověk, který chce pochopit dějiny, který chce rozumět tomu, proč častokrát v té křesťanské tradici hrály roli věci, které do realizace svatého učení vůbec nepatří, tak právě má možnost se díky tomu poznání skutečnosti, poznání pravdy zorientovat a jaksi pochopit a vysvětlit si prostě spousta fenoménů a skutečností, které do té doby nebyl vůbec schopen chápat. No a já jsem byl tím naghamackým nálezem tak fascinován, že právě jsem se rozhodl, že potom Buddhovi teda musím pokračovat v překladech, takže jsem začal překládat některé ty texty z toho naghamackého nálezu a především teda hlavně ten jeden z nejdůležitějších, bych řekl, to je to slavné Tomášovo gnostické evangelium, protože
tam se jedná o to, že z těch 114 výroků Ježíše Krista, které toto evangelium obsahuje, tak se jich několik desítek dostalo i do Nového zákona biblického, a to tak, že je to buď úplně totožné, nebo velmi, velmi podobné, s tím ale rozdílem, že právě to Tomášovo evangelium gnostické je ideově jinak zaměřené, než jsou ty Ježíšovy výroky v Bibli. Abych byl konkrétní, tak dokonce je zaměřené protižidovsky. Takže tady teprve s tímto fenoménem, když ho člověk začne vnímat a zpracovávat, tak se dostane teprve vlastně na úroveň, kde je možné pochopit spousta historických událostí a spousta jako všelijakých hnutí a společenských fenoménů, které rozhodovaly o dějinách nejen Evropy, ale třeba i celého světa. Takže samozřejmě, že kdo si tyhle ty knížky z biblioteky gnostiky koupil, tak tam má celou plejádu faktů a informací, ale mohl bych i třeba udělat takový nějaký pořad, ve kterém bych právě to Tomášovo evangelium a ten jeho poměr k novozákonním evangeliím blíže popsal, protože je to opravdu velice zajímavé. Je potřeba především zavnímat tu okolnost, že v tom raném stádiu křesťanství, které, jak se právě teda ukazuje, nebylo vůbec židokřesťanské, ale bylo gnosticko-křesťanské, kde převažovala dokonce právě ta ideologie odporu vůči židovskému bohu, kde dokonce právě to původní křesťanství kuriózně považovalo židovského Jahveho za úhlavního nepřítele celé jako duchovní dávné školy. A teprve postupnou vlastně interpolační činností těch židovských autorů došlo ke změně, tak to původní učení existovalo právě jenom v podobě všelijakých zapamatovatelných výroků. Je potřeba taky v této souvislosti si uvědomit, že svatá škola, vlastně jakákoliv, ale především teda indoevropská, pocházející z Védy a pokračující potom ve všech teda národech, které tu Védu zdědili, takzvané pohanské národy, teda i Slované, nebo i Germáni, Keltové a tak dále, tak ty zásadním způsobem odmítali to svaté slovo zapisovat. Takže ta tradice ústní byla zásadní. A teprve vlastně během věků, během rozvoje a řekl bych i takového nějakého posvěcení vždycky té školy, tak došlo k nějakému tomu zapisování. Třeba v případě indické Védy můžeme mluvit o tom, že v okamžiku, kdy se ta Véda zapsala, tak to už bylo stádium, kdy vlastně začala být víceméně jako mrtvá nebo téměř mrtvá, že se už nedokázala zkrátka tomuhle tomu vlivu zveřejnění ubránit. Takže zkrátka my tady musíme rozlišovat tu tradici ústní a tu tradici písemnou, a ta tradice písemná, ta byla právě vlastní tomu prostředí předního východu, vlastně i Egyptu, vlastně i Mezopotámii a také samozřejmě i tradici židovské.
A tady právě došlo k tomu, že se ty tradované výroky Ježíše Krista začaly různou formou zapisovat a komentovat. A je potřeba pořád si uvědomit, že to původní gnostické křesťanství tak to považovalo, ten termín Jesus Christus, který se tam objevuje, tak je vlastně takový posel světla poznání a je to vlastně taková vlna, která osvítí mysl člověka, něco jako lidé hovoří, že je navštívil anděl třeba, jo? Bylo jako tak lidově srovnatelné, prostě navštíví člověka tak vlna poznání a této vlně, chápané ovšem samozřejmě ve společenských souvislostech jako velká vlna, která celospolečensky přichází do nějakého prostředí nebo do nějaké kultury, tak právě této vlně, tomu duchovnímu poslu světla, jo, říkám opět duchovnímu, nikoli v tělesnému, tak říkalo to rané křesťanství Jesus Christus. A má to tradici, není to něco, co by si vymysleli antičtí gnostici kolem roku 0 nebo před rokem 0. Má to tradici, která je právě dohledatelná jednak už v té ideologii a filozofii Mahajánového buddhismu, kde vlastně ten původní spasitel tam byl transformován taky do takového jako věčného duchovního posla, který se akorát v různých osobách projevuje, jako se projevil teda už po 25. Že jo, v postavě toho teda Askety Gautama, toho Buddhy Sakyamuni mu říkali, sakejský světec, tak tady ta gnoze na to v podstatě navázala. A ta tradice je ještě starší, kterou znají jenom ti, kteří se opravdu věnují indické védě, protože tam se ukazuje, že vlastně ten duchovní posel a ta koncepce jeho cyklických příchodů v dobách teda úpadku, tak tam byla už ve védě tady ta síla označovaná jako Išas, a byl to jeden z termínů pro sómu, pro to vykřesávané světlo poznání. A ten termín Išas s tím termínem Jezous, Ježíš, velice, velice koresponduje. Takže jsou všelijaké zvěsti právě i z Kašmíru o nějakém spasiteli Isovi a podobně. A je potřeba upozornit na to, že ten védský základ, ten termín Išas a celý ten kult védský Somy, který byl vlastně základem celé duchovní tradice lidstva od pravěku, takže tady s tím prostě koreluje, že to všechno hraje dohromady. Tak z toho důvodu zkrátka se musíme už dneska pravdivě, bez předsudků a bez nějakého strachu, který byl na místě v době, kdy církev ovládala celou Evropu, a víte, že tady stačilo, aby někdo řekl, že nevěří, že panenka Maria byla pana a mohla jako pana porodit dítě nebo něco podobného, že Mojžíš nemohl překročit Rudé moře, které se rozestoupilo na dvě strany, aby mohli Židé přejít suchou nohou. No a byl zkrátka totálně vyřízen, buď byl přímo upálen, nebo byl poslán do kamenolomu a děti byly dány do převýchovy, do cizích rodin a tak dále. Takže zkrátka byl to docela tvrdý ideový nátlak, který
formoval celou tu židokřesťanskou naší společnost a vlastně teprve teď, vlastně od toho 19. století definitivně jsme se teprve osvobodili a to ještě jsme ani nevěděli, jaké materiály nám historie přihraje k dispozici. Takže se dá říct, že teprve teď nastává doba takového nějakého jako svobodného rozhlížení se po světě, protože dřív jsme tyhle ty prostředky a možnosti neměli. Takže zpátky k tomu Tomášovu evangeliu. To evangelium je kuriozní tím, že je tam asi většina těch výroků gnostická. Je tam několik výroků velmi ostře zaměřených protižidovsky, ale zároveň tam je několik i výroků, které jsou už evidentně prožidovské. Jo? Takže je to vlastně takový guláš, víceméně teologicky nejednotný a právě tím se dost často vyznačují ty všechny zaznamenané nebo ty nalezené gnostické texty z toho nagamackého souboru, kdy samozřejmě ta skupina procírkevní nebo ta skupina, která chce udržet jaksi tuhletu ostudnou záležitost, totiž to poznání, že vlastně celou tu legendu sepsali židovští autoři vyloženě s úmyslem vystavět, vybudovat svého spasitele světa a to dokonce ještě takovým způsobem, že vlastně ukradli gnostikům to jejich učení, které bylo zaměřené proti ním a oni s ideovou výbavou svých nepřátel vybudovali něco, co jako mělo sloužit a sloužilo, že sloužilo a vlastně slouží do dneška k jejich prospěchu. Takže právě ta strana těch takzvaných tradicionalistů nebo těch lidí, kteří trvají na autoritě Bible, tak se snaží argumentovat, že to tak nebylo, že to bylo obráceně, že ti gnostici, že to byla uschlá větev vývoje apoštolského a že všecko prostě začalo skutečně tak, jak je psáno v Novém zákoně. To znamená, že se tady narodil bohočlověk z Panny Marie a tak, jak to píše Bible, že měl kolem sebe prostě ty apoštoly a nebo ty příznivce a že z toho teda, že povstalo celé to učení. A je to věc, která teda s definitivní platností po poznání teda těch gnostických evangelií a po pochopení souvislosti mezi tou východní duchovní školou, jak postupně začala proudit směrem na západ, tak je definitivně v podstatě již vyřešené. Už tady není pochyb o tom, že prostě by celé to učení mohlo vzejít z té smyšlené postavy, která byla napsána, která byla sepsaná a smyšlená právě už s tím záměrem, aby se zabránilo tomu dalšímu vlivu buddhismu, aby se zabránilo tomu víceméně, dá se říct, obrovskému ideovému útoku a odporu vůči židovství. To je potřeba si říct, že to, ta gnoze nebo to rané křesťanství, které se v těch prvních stoletích našeho letoho počtu šířilo po římské říši, tak bylo jednak takovým jako transformovaným buddhismem nebo prostě pokračovalo, rozvíjelo dál teda tu indoevropskou duchovní školu a jednak ale bylo jednoznačně protižidovské. Tak tohle ten fenomén je
je prostě úžasný. No tak, takže to máme teda ten Nagamatský nález a tu nesmírnou důležitost tohoto objevu pro prostě poznání pravdy, pro poznání vůbec lidských dějin. A potom samozřejmě jsem se snažil v tom nakladatelství Biblioteka Gnostika informovat české čtenáře také o souvisejících teda fenoménech náboženských, takže jsem tam přeložil ze sanskrtu tři důležité spisy sanskrtské, jednak ten Ashvaghoshův životopis Budhy, Buddhacharitam, který je krásný a je to vlastně takový základní životopis, nebo ta legenda samozřejmě, že to je už psáno někdy kolem roku 0 nebo v prvním století našeho letopočtu 500 let po Budhovi, takže už to má všechny hagiografické rysy, předělávky na právě už toho věčného spasitele, který je čas od času se inkarnuje, přichází sem, aby nám zvěstoval pravdu a zachránil nás tak před potopou nebo před tím úpadkem společnosti. Takže je to moc krásný text. Potom jsem přeložil ze sanskrtu veledílo, důležité vlastně základní dílo o jak má vypadat společenský řád, takzvaný Manův zákoník. To je teda vlastně takový soupis dharmy, jakou má žít teda probuzený člověk. A je to knížka, podle které, nebo je to vlastně taková učebnice zákona, podle které se, dá se říct, opravdu po tisíce let řídila árijská společnost. Dokonce, když bychom studovali i všelijaké mravy a zvyky v islámu, tak bychom tam našli také velké ovlivnění Manovým zákoníkem. A dá se říct, že ty paprsky toho starého řádu sahají do Evropy až do středověké Evropy, kdy v podstatě ta organizace společnosti středověké se řídila také ještě Manuem. No a teď právě zrovna před Vánoci se vyšla teda vyšel můj nový překlad Bhagavad Gita, který se odlišuje od těch ostatních překladů právě tím, že jako tím novým gnostickým pohledem se dívá na vznik toho textu a interpretuje a komentuje ten text tak, aby byl pro českého čtenáře srozumitelný, protože ty dřívější překlady pracují takovým způsobem, že zkrátka ten text není tak docela přijít. Já teďko jste mě zmizel, je to v pořádku? Jo, já jsem právě tam sdílel divákům tu vaši stránku. Stránek tu Bhagavad Gita, já jsem myslel, tak, že tak, tak. Jsme ztratili. Ne, v pohodě. No. Tak, můžete pokračovat. Ano. No, takže to je takové teda úvodní představení. V těch knížek samo sebou jsem vydal víc a dalo by se o tom dlouze povídat, ale to si všichni můžou na www.gnostika.cz nebo přes mé jméno Jan Kozák nebo přes Biblioteku Gnostiku, to mé nakladatelství, tak si to všechno můžou najít, to jenom, aby posluchač, který o mě v životě neslyšel, tak měl nějakou ucelenější představu, jako co jsem začal, o co se snažím, co dělám.
Takže dnešek, to dnešní povídání jsem chtěl zaměřit na vlastně takové seznámení s tím, co to ta gnoze je, co si máme pod tím slovem gnoze představit. Je to termín řecký, zdánlivě nesrozumitelný, protože řecky jen tak někdo neumí. A kuriozní je, že vlastně indoevropské řeči je tohle ten termín v různých jazycích hodně, hodně vlastně nezměněný, příbuzný. V sanskritu se to nazývá džňána a česky by se dalo říct, že to je znání, poznání, čili se to překládá jako poznání. Ta gnoze je jako poznání. Je to, anglický kořen know, psáno knov, jako knowledge, je také velmi příbuzné. Takže zkrátka je to, je to termín, který se používá dvojím způsobem. Jednak se užívá světsky všeobecně jako termín právě gnoseologie a podobně, nauka o poznání všeobecná a tak, ale ten samotný termín v náboženském kontextu označuje antické právě hnutí raného křesťanství, v podstatě hnutí, které získalo na obrovské popularitě a rozšířenosti a které bylo transformováno během potom následujících staletí do židovského křesťanství. Samotná ta nauka nebo prostě ta podstata, kdyby se mi měl vyjádřit tak jako jenom reklamně, tak by se dalo prostě říct, že to je kult pravdy. Je to uctívání světla poznání, které je chápáno čistě duchovně jako něco, co existuje jako vibrace mimo nás, co prostupuje jako vibrace celý kosmos a které je vlastně zárukou a nositelem života kdekoliv v kosmu. Právě z toho důvodu se toto učení zakládá na základní nauce o dvou světech, že náš svět není jenom svět hmotný, jak si někteří lidé myslí, že je prostě hmota a nic, ale že věčně existují dva světy, a to sice ten svět stálejšoucího, dokonalého, úplného světla poznání, které někdo také může nazývat duchem nebo věčným duchem, a které právě gnostici nazývali také často světem dokonalého úplného člověka, myšleno duchovně. A to ne, že by to sami vymysleli, ale právě v návaznosti na celou tu indoevropskou nebo z védy pramenící nauku o takzvaném duchovním člověku věčném Purušovi, který právě proniká celým světem a tak dále. A to je teda ten svět věčně soucí, který v sanskritem se nazývá buď Abhava nebo svět Param, parasvět takzvaný a tak dále. A potom je tady ten svět, který teda je svět zrození a zániku, teda ten svět pomíjejícnosti. A to je ten svět, který zkrátka
dokáže tak zahustit ty vibrace, tak je jaksi zkonkrétnit, že se oddělí od toho Puruši a promění se teda v nějakou hrubou hmotu. A to je teda ten náš hmotný svět, takzvané bhavy, takzvané pomíjejícnosti. Takže tato nauka je z hlediska právě toho semického monoteismu takzvaně dualistická, ale právě tím, že tenhle ten semický monoteismus není schopen dobře pochopit, co je míněno tím duchem, tak se odhaluje jako právě takový jako materialismus nebo jako náboženství pána hmoty, kde právě ten rozdíl mezi tím, co je duchovní, a tím, co je hmotné, nedokáže správně rozlišovat. Takže ta gnoze, kromě toho, že teda je to uctívání světla, poznání, co by Boha, v podobě věčné přítomnosti téhle kvality všude v kosmu, to znamená i uprostřed, i v nás, tak také právě vytváří tu polaritu mezi tím duchem a hmotou tak, že s tím právě ten semický monoteismus nesouhlasí, že ho odsuzuje jako něco svádlivého, jako něco jako omylného, něco, protože právě se pořád snaží prosadit toho svého pána hmoty a času jako nejvyššího boha. No. Já teda už máme za sebou 3/4 hodiny, já jsme se právě... Že si dáme pauzičku, nebo vy si dejte pauzičku. A já tady zatím řeknu lidem nějaké zajímavé věci. Dobře. Tak, super. Takže to je první část, nebo už jsme téměř v půlce pořadu s panem Kozákem. Určitě se budeme snažit se třeba domluvit, aby těch vysílání bylo třeba více, protože to je velice obsáhlé téma. A my jsme se domluvili, že takhle po 3/4 hodině si dáme krátkou pauzičku i pro pana Kozáka, protože ono takhle přednášet nebo povídat je dost vyčerpávající. Já to třeba znám, když mám pořady, kde mluvím sám, tak je to velice náročné. Nechci tady úplně odvádět nějak pozornost na něco jiného. Ale samozřejmě můžu použít tento čas pro to, abych vám poděkoval všem divákům za to, že nás sledujete. Budou tady velké změny v celých příznakách a celkově i v nás tady s Avou, protože jsme se dostali do bodu nějakého zlomu a vlastně chceme dělat už také jiné věci, ale samozřejmě příznaky pojedou dál, jenom třeba v nějaké jiné formě, ale to samozřejmě se dozvíte včas. Každopádně tady jsme na diskuzní skupině na Facebooku udělali takovou anketu, kterou, když byste chtěli, tak můžete ještě rádi. Dostali jsme pokyn pracovat s více lidmi ve větších skupinách a dělat přednášky a semináře po republice. Chcete, abychom přijeli a udělali u vás přednášku nebo jinou akci? A tady jsme dali anketu, abyste si zvolili, co byste třeba chtěli dělat za přednášky, co byste chtěli, aby jsme přednášeli. Například sebeláska podle čaker, zpíváme do čaker, dynamické meditace, duchovní příčiny nadváhy, jak najít přízněnou duši, práce s kyvadlem pro sebe, odblokování a různý takovýhle věci, protože opravdu chceme změnit trošku formu té naší práce
té transformační práce a samozřejmě, jak Ava říkala v nějakém předchozím vysílání, dělal jsem jí restrukturalizaci mozku a opravdu se jí přehodil celý život. Začala přemýšlet nad svým životem, co bych chtěla zlepšit, co bych chtěla ubrat, co bych chtěla přidat. Takže i my teď procházíme silnou změnou a transformací, takže určitě u toho budete přítomni. Rozhodně vás nepřipravíme o nějaké novinky, budeme stále takto vysílat, ale už jsme se domluvili, že to vysílání bude tedy jenom několik do týdne, že už nebudeme to takhle chrlit, protože třeba tento týden je vysílání plné, příští týden taky, ten další už skoro taky, ten další taky a my pak nemáme vůbec čas na sebe a vlastně večery jsou většinou takhle plné. Další, co jsem chtěl říct ještě, že v sobotu 2. budu dělat rozhovor s Inelí Benz, takže kdo ji zná, chtěl bych se jí zeptat na nějaké otázky, tak mám už otázky z Facebooku, kde jste se ptali. A pokud by někdo chtěl nějakou otázku na tuto skvělou americkou ženu, duchovní průvodkyni Inelia Benz, tak mi určitě můžete napsat na ondrej@příznakytransformace.cz nebo na studio.rokycany@gmail.com. Určitě kontakt na mě získáte nebo na stránkách ondřejbroš.com nebo na Příznaky transformace. Takže kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat Inelie Benz, tak já se jí rád zeptám, pokud na to bude čas, protože s ním budu dělat rozhovor a určitě to bude na základě otázek, takže si připravím nějaké otázky pro Inely a potom se ten rozhovor, stejně jako Steel Swan nebo s Davidem Icken, se potom ten rozhovor předabuje do češtiny a poté ho tedy vydáme na YouTube a zároveň i v neskrácené formě v angličtině, abyste si to mohli pustit i vy třeba, co jste zdatní v angličtině a nemuseli třeba poslouchat dubbing, který samozřejmě bude přeložený slovo od slova, takže rozhodně nebude pozměněná myšlenka, Inelia Benz, určitě to přeložíme tak, jak to skutečně řekla. Takže v sobotu už jsme se domlouvali, po delší době domluvy jsme se domluvili, tedy na tom, že uděláme rozhovor. Pak bude chvilku trvat, než se nastříhá, než se vyrobí, předabuje, takže určitě setrvejte. No a také bych chtěl jenom říct, že na YouTube je můj nový díl, který jsem dělal, Fakta o Tio Swan. Dělal jsem ho asi 16 hodin, těch 5 minut, ale dal jsem se na tom hodně záležet a výsledek se mi velmi líbil, byl jsem na sebe pyšnej, takže koho by to zajímalo, tak už jsem dělal Fakta o Tio Swan, Fakta o České republice, Fakta o Slovenské republice, Fakta o Louise Hay, Fakta o Evropské unii a pak ještě Fakta v rámci mého předchozího projektu Iluminace jsem dělal Fakta o Eminemovi, Chesterovi Benningtonovi, takže koho by to zajímalo, tak si to určitě může vyhledat. Zároveň tekon vyšel nový podcast před pár dny, jak jsem zlepšil svůj mluvený projev. Dokonce jsem tam i pouštěl zvuk z doby, kdy mi bylo asi 6 nebo 7 nebo 8 nebo kolik mi bylo, no. Mám to tady na videokazetách, za to moc děkuju Romanovi, který mi to udělal. A dával jsem tam dokonce i právě záznam, jak jsem mluvil jako malý dítě, což byl velký problém pro mě, aby bylo vidět, jak se vlastně člověk z toho může dostat, protože je to opravdu jenom na základě psychiky. Problém s mluvením, zadrhávání nebo mluvení na veřejnosti je opravdu pouze psychická záležitost a samozřejmě jde na tom zapracovat, takže pokud se třeba někdo by se divil, že se někdy třeba zadrhnu nebo že prostě mám nějaký problém s vyjadřováním, tak si můžete poslechnout, jak jsem zněl jako malej, což bylo naprosto příčerný, protože jsem nedocházel říct ani jednu větu souvisle. Takže to jsem chtěl taky říct. Tady píšou lidé, že to je rozumné. Samozřejmě, že to vysílání prostě se musí trošku skorigovat, ale tak jako každý se dívá na to, na co ho zajímá. Myslím si, že takhle je to v pořádku, ale buď má vysílání Ava nebo já, nebo když má vysílání Ava ze studia, tak já vlastně to tam odpravuju.
pak skončíme vysílání a než se dostaneme do postele, tak je třeba půl jedné nebo jedna hodina ráno a prostě už to chce taky trošku odpočívat, dělat spíše ty přednášky pro lidi. Včera jsem si od paní Inélie Benz objednala knížku. Ani jsem nevěděla, co to je, jen se mi líbila a já ji šoupla do košíku a nechala poslat a teď takové překvapení, že bude rozhovor. My od Inélie Benz překládáme hodně články, já jsem je teda překládal z angličtiny. Ona má ten portál Ascension 101 a vlastně já jsem tam pod ní překládal nějaký články, takže jsme rádi, že po Tio Svon a Davidu Aikovi se k nám teda zařadí další zahraniční host, i když jsme měli teda ve studiu Valerie Uvarova, samozřejmě i ty italské věštkyně nebo vědmy. Takže snažíme se opravdu rozšiřovat to v uvozovkách portfolio, aby to bylo všechno zajímavé, aby vás to zajímalo, aby jsme přinášeli co nejzajímavější pořady. Samozřejmě ty fakta, které děláme, nebo třeba ten test majonéz, který jsme udělali, který taky můžete najít na našem kanálu. Připravuje se test hořčic, taky pak test kečupu. Takže je to taková kreativní práce a samozřejmě jsme rádi za jakékoliv shlédnutí nebo like nebo sdílení. Nebo třeba na tom Facebooku v té skupině portál osobní rozvoj, diskuzní skupina, za jakoukoliv aktivitu. Jsme moc rádi, že jste s náma a snažíme se vytvořit takovou transformační komunitu, která by fungovala od lidí pro lidi a to si myslím, že je prostě skvělé. Tak to vysílání, no tak jako když si třeba vezmete svobodný vysílač, tam každý den přibude 8 hodin záznamu, že jo, protože tam je živé vysílání 8 hodin, byl jsem jeho kolem 4 let jsem byl součástí, takže vím, jaké to je. Tak, ale už máme tedy zpátky hosta, takže já už tady přestanu lidi otravovat a vrhneme se na to, proč jste sem přišli. Takže můžeme pokračovat, mám tady nějaký dotazy, ale já si je schovám a pak třeba bychom i v jiném pořadu třeba se na to vrhli, nebo jestli bude čas. Nechám to na vás, máte času, kolik chcete. Děkuju, já bych to viděl tak, že něco je takový jako aktuální, moje vždycky dobrý kout železo do kut je žhavé, takže bych teda teď povídal ještě třeba 40 minut a potom jsme si nechali třeba těch posledních čtvrthodinku na nějaký odpověď, jo? Dobře, dobře. Tak pokračuju v tom vysvětlování, co to je gnoze a proč ta gnoze je tak nesmírně důležitá. V těch souvislostech orientalistických nebo v těch souvislostech, když člověk zná sanskritskou literaturu, zná indickou duchovnost, zná avestu, to znamená nauku zaratuštrovskou, seznámí se právě s antickými gnostiky a jejich učením, zná buddhismus, tak najednou teprve se mu to sleje všechno dohromady a pochopí, že vlastně celá ta duchovní indoevropská tradice od svých védských kořenů, že vlastně byla gnozí, že byla džňánou, to znamená, že byla vychováváním a pěstováním člověka, aby se dokázal vymanit z těch čistě materialisticko-egoistických proudů nevědění a nevědomosti, kdy vlastně se přikláněl spíše k té své zvířecí podstatě a vysvětluje a ukazuje člověku cestu za světlem a v té gnozi, to znamená v té džňáně, v tom procesu poznání vidí tu nejvyšší vlastně a pravou duchovní cestu člověka. A právě tímhletím zásadním rozdílem vůči tomu, v čem my jsme tady byli teďko, dejme tomu 1000 let, vychovávání, tak
si může teprve ujasnit vlastně svoje priority a moje, může se ujasnit, co vlastně od života chce a co by měl jako pěstovat a co by neměl pěstovat a tak dál. Takže se může takzvaně probudit. Celá tato indoevropská duchovní tradice totiž mluví o procesu poznání jako o procesu rozpomínání se na něco, co vlastně latentně v sobě už má. A ten základní princip toho věčně přítomného duchovního člověka nebo toho ducha, který prostupuje celým kosmem, tak vysvětluje a tak jako řekl bych ozdravuje lidi z všelijakých takových, řekl bych, nevědomostních tradic, kterých se řada lidí bez poznání drží. To znamená, že především hledají nějaký řád nebo nějakou jistotu v životě a nalézají někteří právě v putování hvězd, že věří na to, že prostě teďko tady vládne Venuše nebo tady vládne Jupiter a tak dále, že nebo někdo právě, kdo je úplně zcela mimo poznání, tak se prostě domnívá, že všechno ve světě je prostě jenom náhoda, nebo že tady existuje nějaký předem daný osud, který je zapsán v knize života a že se všechno teda řídí podle předem určeného plánu. A gnoze právě je vynikající a životadárná v tom, že ona osvobozuje člověka od těch strojovitých nebo fatalistických představ, protože vlastně vede člověka k tomu, že on sám je strujcem svého osudu, že tady existuje něco jako zákon karmy, to znamená, to není osud, ale to je právě něco, čemu teda já vlastně dám hodně práce, o co se snažím, o co usiluji, na jaký cíl se zaměřím, tak to je vlastně to moje kormidlo, které mě někam odvede. Takže víra právě v toho židovského boha je z hlediska gnoze opravdu zkázonosná a řekl bych, že právě poznání gnoze a té indoevropské duchovní tradice mě přivedlo právě k velice odmítavému postoji ohledně právě rozvíjení té biblické tradice dál, protože je to tradice agnostická vyloženě. To znamená, tady se věří se tady na toho pána osudu nebo pána losu, jak také se nazývá. Věří se tady prostě, že hazard a náhoda a po případě příkaz nějakého pána hmoty a pána bytostí určuje osud všech. A ta gnoze je právě úžasně osvobozující v tom, že otvírá tomu člověku dveře z tohohle toho fatalistického vězení, z toho, že zkrátka všecko je dopředu dáno a dává tomu člověku sebevědomí a vlastně takovou jistotu a podporu jeho vnitřních sil. Musíme si uvědomit, že jakýkoliv fatalismus, jakákoliv víra v to, že všecko je dopředu dáno, ať už to určují hvězdy nebo jako Jahve nebo jakýkoliv teda bůh času a osudu, takže to bere vnitřní lidskou sílu, protože ta vlastně snaha toho člověka je úplně marná, je zbytečná. Všechno je dopředu už rozhodnuto, takže ten člověk přestává usilovat, přestává vlastně věřit sám v sebe a odevzdává se do
nějakých vnějších sil, které ani nezná, který se bojí, takže je to vlastně takový kult strachu a lidské slabosti, a lidské takové jako malátnosti. A v tom já vidím velikánskou budoucnost tohoto objeveného a srovnaného gnostického pohledu na svět, protože jednak je to teda něco, co nás postavilo kdysi dávno na nohy a udělalo nás vlastně člověkem, povýšilo nás na zvířata, a jednak je to právě něco, co může člověku pomoct v jeho těžkostech životních, v tom smyslu, že se nebude prostě spoléhat na nějakou vnější sílu, které bude odevzdávat modlitby, ale že se prostě odevzdá tomu věčně přítomnému, dokonalému člověku, který je v nás, a v uctívání jeho kvalit on nastoupí cestu právě k tomu, aby byl zdravý, protože vlastně ty takzvané kvality, oni tomu říkali, buddhisti tomu říkali paramity, nebo Peršané tomu zase říkali Amesha Spenta, prostě ty věčné projevy tohoto duchovního člověka jsou něco, co jsou takové stavební kameny vůbec našeho charakteru, a ty, když člověk začne studovat a začne si je uvědomovat, tak mu pomáhají, aby vlastně držel pohromadě, protože když je nevnímá, když se domnívá, že nic takového neexistuje, nebo že to nemá tu patřičnou sílu a moc, tak se může rozpadnout nebo prostě rozplynout, roztéct do nějakých takových jak psychických stavů, tak i stavů všelijakých nemocí, protože je jasné, že nemoci a psychický stav spolu souvisí, že právě tady je přímá souvislost. Takže ta gnoze je skutečně fenomén nové doby, když se osvobodíme od té biblické tradice, když si uvědomujeme, do jakých démonských projevů až tato biblická tradice může sahat v podobě právě vlastně sázky na lež nebo na podvod, kdy vlastně vidíme, že současní protagonisté téhle biblické tradice vlastně žijí z pokračování toho základního podvodného aktu těch dávných židovských spisovatelů, kteří si vymysleli tu lež o židovském spasiteli, takže se právě tato sázka na lež projevuje permanentně v té naší historii velmi negativně, v tom smyslu, že zkrátka ti lháři mají jako monopol na pravdu a pomocí těch všelijakých fake news hluboce ovlivňují v současnosti celý běh lidského společenství na naší planetě. Vzpomeňme si třeba jenom na 11. září, že jo, jakým způsobem je interpretováno, a vzpomeňme si na řadu podobných vylhaných skutečností, které zapříčinují potom obrovské války a miliony mrtvol. Takže je to v podstatě něco, co jako nám, české mentalitě, velice sedí, protože sama od sebe už si před mnoha sty lety vypracovala takovou vnitřní antagonistickou linku odporu proti tomuhletomu lhaní a podvádění a falešnosti tím husovským kultem pravdy, takže to v nás prostě pořád je.
že ta pravda je důležitá. Vlastně ta pravda není nic jiného, než vlastně pěstování gnoze. Je třeba si uvědomit, že je velmi, velmi nezdravé, to ví každý psycholog nebo psychiatr, když umanutě nějaká lidská bytost setrvává v nějakých falešných, lživých představách a neustále je přiživuje. Že naopak tady se to přiznání si pravdy, to poznání, o co se jedná, to je v podstatě diagnóza situace nebo diagnóza té nemoci, ve které se nacházíme, tak když zkrátka je správná, no tak to je teprve začátek k tomu, aby se ten dotyčný jedinec nebo ta dotyčná společnost vyléčila. Ať budeme pořád trvat umanutě na některých lžích nebo nepravdách, tak se nikdy nevystavíme té pravé diagnóze, která by nás mohla vyléčit. Takže to tady stoprocentně platí právě i ohledně teda toho pochopení, co se vlastně stalo, co to vlastně ta biblická tradice je a jakým způsobem jsme vlastně byli řekl bych, až násilím nebo velikánskou vlnou mocenskou přinuceni k tomu a neustále jsme přinucováni k tomu, aby jsme se na šíření těch fake news nebo pěstování lží podíleli a o tom, že to má naprosto zkázonosný nebo neblahý vliv na každého jedince společnosti, tak je jasné, že, protože dělat kariéru na tom, že budu se smutnou tváří do televize povídat, že vzpomínáme na strašný útok 11. září v roce 2001, kdy Usama bin Ládin a 5 Afgánců v laptích a v kožených kabátech přemohlo FBI a CIA a udělalo obrovský útok doprostřed milionového města, no tak prostě to je takový už cynismus, který vyloženě směřuje toho daného člověka do démonských světů. On přece se nemůže ani sám podívat na sebe do zrcadla, když ví, že prostě milionům lidí lže, jako když tiskne, a ještě se u toho tváří smutně. Takže zkrátka gnozy bych chtěl představit tady v téhle úvodní hodině jako přímo spásonosný prostředek nebo ozdravný prostředek pro celou společnost, který by bylo záhodno pěstovat a kterým nevymýšlíme nic supernového, ale vracíme se ke svým zdravým lidským kořenům a měli bychom na ně navazovat. V této souvislosti často říkám na přednáškách, že ten termín terapie, jo, který se ujal a do dneška existuje jako léčení, léčba, tak je termín právě zajímavý, který je možné dešifrovat teprve se znalostí buddhismu a té východní duchovní školy, protože samotné slovo se vyvozuje, že je jako řecké z řečtiny, ale ono to řecky nic neznamená, řecky je to nesmysl. Ten termín vznikl pod fenoménem buddhistické obce, která sídlila poblíž Alexandrie v antice, kterou zaznamenal a popsal Filon Alexandrijský a jmenuje se ten spis De Vita Contemplativa, latinsky o kontemplativním životě, kde popisuje, jak tam ti buddhisté v Egyptě právě pěstují tu meditaci, jak pěstují to
to stišení vůči těm všem světským žádostem a jak vlastně za nima chodějí lidi si je poslouchat a jak oni je léčí tou svojí filozofií, jak je jaksi uvádějí do řádu, když byli strženi těmi všemi světskými žádostmi a světskými problémy, takže tenhle ten termín terapeutos se většinou vykládá jako, jako teraputo, což je vlastně pálíský už termín, že to je syn staré školy, protože ta pravá nebo ta původní buddhistická škola se nazývala Theravada, to znamená, my jsme si v češtině předsadili jenom to s, takže z toho Thera máme starý a Váda je teda jako ta stará škola, že, nebo ta stará nauka, takže se většinou vykládá ten termín terapeutos z tohohle toho pálíského buddhistického termínu. No. No a to je něco, co bychom měli vnímat, protože dneska lidé, kteří jsou jaksi v nepořádku nebo kteří mají chaos v hlavě, tak se většinou buď chytají právě světa a jeho bohatství a jdou touhle cestou, která ovšem bez pěstování těch vnitřních hodnot člověka směřuje do pekla nebo do démonských světů přirozeně, protože když právě to je také součást toho gnostického poznání, když člověk opomíjí nebo přímo zanedbává ty základní vlastnosti toho věčného duchovního člověka, jako je právě úcta k pravdě, jako je schopnost jako být spolehlivý, jako je schopnost být statečný, jako je schopnost prostě chápat svět holisticky, to znamená v úplnosti a nikoli egoisticky se vyčleňovat a vyřezávat si kousek z reality jenom sám pro sebe a tak dál a tak dál, tak samozřejmě potom ten duchovní člověk v něm umírá, přestává v něm hrát jakoukoliv roli a takový člověk potom samo sebou je jako věchýtek ve světském větru a ten svět si s ním může dělat úplně co chce, že nejen, že ho může zkorumpovat, ale může ho přitáhnout vlastně na jakoukoliv jeho jako závislost smyslovou, že ať už na alkoholu nebo na drogách nebo na zisku chtivosti nebo na čímkoliv jiném. No a potom se ten původní lidský svět, který je postavený z těch kamenů toho věčného duchovního člověka, prostě jednoduše zbortí a promění se vlastně v ten svět, kde vlastně jakýkoliv egoismus hraje centrální roli a není proti němu jako žádné obrany. Takže zkrátka ta stará tradice už od Védy pocházející, o tom bych měl taky říct pár slov, protože ono to s tou Védou není tak jednoduché, ale je poznatelná teda ta tradice naše jako vlastně gnoze, jako duchovní škola, která vychovávala člověka k tomu, aby právě ty všechny vlastně paprsky inteligence, paprsky toho, co mu říká srdce a rozum, tak považoval za to nejdůležitější a nejzácnější a aby chápal, že to není produkt pouze jeho těla a jeho egoismu,
ale aby začal chápat ten svět ideí. Idea mimochodem je řecké slovo, které znamená světlo. No? Takže aby to chápal jako paprsky věčného duchovního člověka nebo paprsky věčné inteligence, které jako největší bohatství on může přijímat a měl by je respektovat a v případě, že je zavržené, zamítne nebo v případě, že se dokonce k ním bude obracet nepřátelsky, takže na to prostě jak sám, tak i celá společnost zle doplatí. Tady v této souvislosti je dobré si právě uvědomit, že celá ta tradice Bible, která je současným, zvlášť západním, že, ale v podstatě i pravoslavným mainstreamem tolik vychvalovaná, tak je tradice právě nenávisti k inteligenci, nenávisti ke světle poznání. Všichni dobře vědí, když nechodili na katechismus, že na začátku Bible je scéna o tom, že Adam s Evou budou nebo byli potrestáni za to, že jedli ze stromu poznání. Tak to by mělo lidem už otevřít oči a uvědomit si, v jaké vlastně tradici oni a celá naše společnost byla vychovávaná. Že to byla tradice vlastně tmářství, tradice, která se bojí právě světla poznání, bojí se gnoze a proto samozřejmě se snaží také pomlouvat od samého začátku, vlastně už ti židovští autoři, kteří parafrázovali nebo přepracovávali to původní gnostické křesťanství na to židokřesťanství, tak už právě se vyznačují tím, že tam je spousta hanlivých pomluv, spousta lží, spousta falešného obviňování gnostiků a těch raných křesťanů a vychvalování právě té cesty tmářství, té cesty podřízenosti tomu Bohu, který zakazuje jíst ze stromu poznání. Takže tohle už samo o sobě je velmi, velmi jako probouzející a je to to, co by mělo dnešního člověka orientovat, aby si uvědomil, na jaké straně barikády stojí a měl by stát, že jo, a aby si uvědomil, jestli má cenu opravdu být na té straně lhářů a podvodníků, nebo jestli se mu vyplatí být na té straně, kde existuje prostě úcta k pravdě a k lidskosti a k citlivosti a tak dále, že jo. Protože teď zrovna, že jo, jsem měl přednášku na Novotného Lávce o pravdu láskařích, tak tam je potřeba u tohoto fenoménu si uvědomit, že tady máme k dispozici třeba takovou jako pražskou kulturní frontu lidí, kteří umělců, herců, hudebníků, kteří vystupují právě ve prospěch téhleté kultury fake news, ve prospěch teda těch všech válečných agresí, ve prospěch vlastně toho obsazování cizích zemí a vykrádání jejich bohatství a tváří se přitom jako humanisticky, tváří se, že to jsou prostě dobráci od kosti. Vezměme si třeba takového Zdenka Svěráka, že, který zpívá v mateřské škole všelijaké písničky, jak se zamiloval kůň a jak je to prostě strašně hodný dědoušek, který má rád dětičky a podobně, ale jako je to příznivec všech těch strašných válek, které ta biblická tradice rozpoutala a rozpoutává ve světě. Takže když je někdo příznivec třeba paní Albrightové, která říká, že 500 000 mrtvých dětí v Iráku stálo za to, že padl Saddam, tak najednou ty pravdoláskaře a najednou prostě tuhletu biblickou tradici vidíme
jiném světle a měli bychom zvážit, jestli opravdu tahleta tradice a jestli to je něco, co bychom měli opravdu si řadit do takzvaných evropských hodnot a jestli bychom tyhle ty hodnoty měli bránit. No, takže dneska je opravdu taková doba velkého převratu, velké změny, protože se tím, že dočasně padl teda ten celý obrovský socialistický blok a zůstal tady jenom ten jeden světovládce nebo ten jeden pól americký, který začal zcela diktovat světu úplně všechno, tak došlo k blahodárné gnostické události, že totiž najednou jsme se všichni na ten amerikanismus a na ten unipolární pohled začali dívat úplně jinýma očima, než předtím, když tady byla ta bipolarita a když spousta věcí, co tady dělal komunistický režim, nám velice vadilo. Tak teď, když jsme nechali teda toho Američana, aby ovládal úplně všechno, tak po těch 30 letech, myslím, že právě mají všichni lidi, kteří mají trošku srdce a jsou probuzení, tak mají dostatek informací a argumentů k tomu, aby se jim prostě otevřeli oči a aby začali zkrátka smýšlet na ty takzvané tradiční hodnoty, pro které bychom měli žít, to je teda ty hodnoty biblické a ty hodnoty teda atlantského světonázoru, tak jestli opravdu stojí za to, jestli naši vojáci by pro tyhle ty hodnoty měli umírat na frontě, jestli by měli pro tyhle ty hodnoty být vysíláni tisíce kilometrů daleko od naší země a tak dále a tak dále. Tak to jsem jenom tak malinko ulétl do současnosti, do aktuálních problémů, ale zpět teda k tomu gnostickému učení. Takže je dobré vědět nebo si uvědomit a meditovat, přemýšlet o tom dvousvětí, o tom, že ten věčný soucí svět ducha je tady stále přítomný a že to ale není to, co se v Bibli nazývá duchem, ale že to je právě to světlo poznání a že to je vlastně dokonalá inteligence a tak dále. A že tato síla, že je přítomná v nás, všichni indofilové znají termín Atman, to je právě název v té indické kultuře pro tuto vnitřní sílu člověka a právě to takové jako očišťování nebo podpora posilování tady té síly Atmana v každém člověku, tak je právě už tou pravou velebenou cestou poznání. Tenhle ten termín Atman měl u těch řeckých filozofů antických měl adekvát a říkalo se mu pneuma. Tam duch je nazývaný pneuma a ti antičtí gnostici právě z tohoto hlediska rozdělovali lidi na tři typy, mluvili právě o těch lidech, kteří jsou schopni poznání jako o pneumaticích a potom o lidech, kteří nejsou schopni poznání, ale jsou přece jenom na takovém trošku vyšším stupni bytí, tak ty nazývali psychiky. A potom na lidi, do kterých můžete mluvit jako do dubu a stejně nikdy nic nepochopějí a drží se pouze jenom svého ega, tak ty nazývali hyliky. Takže
tyhle ty tři druhy lidí pochopitelně existují i dneska, existují věčně, protože taky rozprostraněná ta lidská přirozenost. Takže i dneska můžeme s tím rozdělením člověka pracovat. No, to, co právě se dá pochopit studiem těch dávných textů a to, co začne vyplývat na povrch jako strašně důležitý fenomén, o kterém bych se teda dneska ještě chtěl zmínit, tak je zrcadlovost světa, efekt zrcadla. Je zajímavé, že v tom nejznámějším nebo takovém nejpopulárnějším gnostickém textu, který se našel v tom Nagamackém souboru dokonce třikrát, nebo dokonce možná čtyřikrát, který se nazývá Apokryfon Johanní, tajný spis Jana, tak tam ten autor, ten gnostik, který samozřejmě nemá s žádným tím biblickým Janem nic společného, stejně tak, jako když se nějaký gnostik nazýval Petros nebo Paulos nebo Tomas nebo podobně, tak to jsou všechno termíny, řekl bych, řádové, termíny teda gnostické obce, protože ten Řek nebo Egypťan nebo Syřan nebo Ind, to je jedno, kdo to byl, tak když pochopil, že jeho podstata je duchovní a nikoli v státoprávně občanská, nebo jak bych to řekl, světská, tak si přirozeně nedal jméno jako Ondřej Brož nebo Jan Kozák, ale dal si jméno duchovní. A tohleto všechno, tyhle ty duchovní jména, přesně jako se to stalo s tím termínem duchovním Jesus Christus, tak byly vtěleny jako už živé postavy z masa a kostí do toho židovského komiksu, který vytvořili ti židovští autoři. Jo? Takže jako Jan, gnostik Jan nemá nic společného ani s apoštolem Janem, ani s Janem Křtitelem a tak dále. Tak ten právě, ten text je zajímavý tím, že tam na takovém dramatickém významném místě říká, a já vám řeknu největší tajemství těch židovských autorů, je to jejich duch nápodoby. A to je strašně významné místo a strašně významný fenomén, protože právě pomocí zrcadla, pomocí nápodoby je možné, aby se ten svět těla, tělesnosti a ten svět nevědění zmocňoval všech obrazů duchovních a aby zkrátka tím zaměňoval ten smysl celého toho duchovního učení a otáčel ho v úplný opak. Protože ta zásadní změna, kterou právě je skrze gnozy možné pochopit, a tím pádem i je možné pochopit i historii lidstva posledních 2000 let, spočívá v tom, že pochopíme ten fenomén, že židovští autoři zaměnili toho gnostického nebo indoevropského boha světla za svého chtonického boha temnoty. To znamená, že vlastně otočili smysl celé té nauky v pravý opak. A z toho potom vyplývá všechno ostatní. Tady ta zrcadlovost je zajímavá taky v souvislosti jednak s buddhismem, který právě o tom zrcadle permanentně mluví,
protože ho pochopil, protože právě ten postupný přenos je osudem světa a je to něco, co nikdo nemůže zastavit, akorát ho můžeme pochopit a když ho pochopíme, tak potom jsme jaksi osvobozeni z omylu a můžeme zkrátka být svobodní. Protože ten, kdo právě se nechá lapit těmi převrácenými zrcadlovými obrazy, tak ten potom je vlastně vězněm celé té ideologie a když prostě uslyší světlo, no, že jo, tak si bude myslet světlo a nebude vědět, že ten, kdo řekl to světlo, tak myslí temnota. Jo. Vemme si jenom třeba takových případů je strašná spousta, jenom takový ten jeden z nejznámějších, když řekneme Lucifer, že jo, tak spousta lidí nevzdělaných se domnívá, že prostě to je ďábel, že jo. A teprve, když známe teda latinu a řečtinu, tak víme, že to je světlonož, že to znamená světlonož, že teda už tady ten pán temnoty, který chce ovládnout lidstvo a jeho mysl, tak zkrátka proklel toho východního Buddhu nebo tu východní nauku přinášející světlo jako ďábla a naučil to lidi, aby to tak říkali, aby si to tak mysleli a tím je ovládá. Že? Čili pokud nás bude ovládat fake news, pokud nás bude ovládat lež a nebudeme mít možnost znát pravdu, tak jsme permanentně uvězněni v tom vězení toho pána, těch všech lží a toho pána vlastně zrcadlení. Takže zrcadlo je hrozně, hrozně důležitá věc. Takže v této souvislosti můžeme taky religionisticky mluvit o tom, že to naše pradávné védské náboženství byl kult slunce. Ostatně prapůvodně to byl pravděpodobně všeobecný, všelidský kult úplně všude po celé planetě, protože jinak to ani být nemohlo, protože tím sluncem tady právě není myšleno to fyzické slunce, ale to, jak se píše v Upanišadách, to fyzické slunce je pouze žhavý kotouš, který zakrývá to pravé duchovní slunce. Takže slunce je tady symbolem toho, té nauky o tom věčně jsoucím duchu alias dokonalém člověku a z toho zdroje permanentně proniká vibrace a paprsky, které jsou přítomné pro každého, kdo se dokáže na ty paprsky naladit. Tady jde o to, že je to stejné jako s televizí nebo s rádiem, že jestliže chceme slyšet nějaké vysílání, tak se musíme naladit na ty správné vibrace. Pokud někdo ty vibrace nalezne, tak je ve spojení s tím duchovním člověkem. No a pokud je nenalezne, no tak není ve spojení a ťuká si na čelo a říká, že tady jsou jacísi blázni, kteří jsou ve spojení s nějakým duchovním věčným člověkem nebo s Brahma nebo s nějakým duchovním sluncem a nic takového přece neexistuje. Existují tady kameny a stromy a existuje tady jako hvězda, kterou jsme nazvali slunce a tak dále a to je všechno. Jo? Takže tohle to je důležité. Důležité ale je také z hlediska gnoze to, že tohleto nevědění, tahleta temnota je něco, co zkrátka tady věčně existuje
a co dokonce právě dopřává nebo vlastně patří do té kompozice existence života. Jo? Tady zkrátka ta temnota tady je proto, aby ten spodní svět se zmocňoval neustále a formoval ty paprsky do těch materiálních podob a v té materiální podobě, to znamená v tom našem hmotném světě času a smrti, aby existovala nějaká síla, která se snaží vymanit se z toho času a z té smrti, mířit za tím věčným světlem. No a to je vlastně ta pravá gnostická tradice. Takže se dá přirovnat tady celá ta tradice gnoze a poznání ke kultu takového jako zapalování ohně, kdy ten oheň je právě tou spásnou, s tím spásným médiem, který nás vede vzhůru, který, když si rozkřesáme v duši, tak nás ohřívá, dává nám stabilitu, dává nám vroucnost, dává nám život, a že takto vykřesaný oheň je právě ten pravý vlastně božský oheň, proti kterému jako opozice stojí ten zrcadlový oheň vlastně nenávisti a sváru a války v tom vloženě světském slova smyslu, protože zkrátka ty bytosti, které nejsou schopni tenhle ten božský oheň v sobě zapálit, který naši předkové uctívali všichni, že jo, všechny ty nalezené kruhy kolem posvátných obětišť a podobně, to byly obřady, které ceremoniálně právě znázorňovaly úctu tady k tomu božskému ohni. Tak zkrátka ty kultury a ty bytosti, které žijí v těch temnotách a tady tenhle ten vnitřní oheň nejsou schopni rozkřesat, tak ty potom musí zkrátka být ohříváni právě pouze jenom tím vnějším ohněm. To znamená, že oni dokážou potom žít, nežijou ze sebe sama, ale žijou z vnějškosti. Tam ta energie proudí právě ne z vnitřku ven, tak jako z každého ohně nebo ze slunce, ale proudí z vnějšku dovnitř. To znamená, oni jsou vevnitř studení a chladní a proto potřebují rozpoutávat všelijaká dramata, chaos, války, nenávisti, protože vlastně to je jejich motorika. Jenom pomocí tady těch vnějších motorů se vlastně oni hýbají. Jo. Takže to je velký rozdíl. Máme 20 minut do konce. Ano. Tak jestli chcete tu pauzu, nebo to doděláme, je to na vás. Já bych teďko... Jsou nějaké teda ty otázky? Určitě, jsou tady. Tak já bych si teďko ještě na 5 minut odskočil a dobře. Potom bychom odpovídali na otázky, ano? Dobře, super, tak jo. Dobře, tak super. Jak tady sami slyšíte, takové vysílání by skutečně potřebovalo minimálně udělat nějaké 36-hodinové vysílání, aby jsme se dostali do toho bodu, aby jsme dostali třeba nějaké ty informace, je to opravdu hodně. Takže já jsem chtěl tady při té pauze mluvit, protože se tady mluvilo o té, řekněme, synchronicitě vlastně a tak jsem právě chtěl říct takový příběh, když jsem byl
když jsem byl na terapii u Simony Láskové, tak jsem o tom měl zpátky a my tady doma hodně řešíme čísla 22 a 11, jo, protože samozřejmě je to nějaký ty znamení. No a já jsem jel od té Simony Láskové a tak jsem tak jakoby se rozjel po dálnici, dal jsem si tempomat a jakoby naslepo a pak jsem se podíval a dal jsem si 111 a takže celou tu cestu domů jsem měl 111, což bylo zajímavý. Potom jsem se zastavil v Bile, vzal jsem si košík jako do ruky, ten jsem naplnil, říkal jsem, že koupím pár věcí a tak měl jsem prostě jenom pár věcí a najednou na pokladně prostě mi paní pokladní řekla 1111 korun. A to už jsem jako říkal, to je teda zajímavý, ještě někde ten lístek, snad jsem si ho schoval, snad jsem ho nevyhodil, prostě hned ten den, jakoby dvakrát, bylo to fakt zajímavý. A pak jsem si pár dní na to, jsem před spaním, jsem jako usínal, takže si ještě něco stáhnu, něco si zahraju a byl tam IQ test, tak jsem si ho před spaním udělal a moje IQ mi tady vyšlo IQ 111, jo, což bylo taky zajímavý. A zajímavý je, že jsem tu poslední otázku přeskočil, takže kdybych ji nepřeskočil, tak bych měl třeba 110 nebo 112, ale prostě jsem ji přeskočil, takže jsem měl 111. A pady jsem šel vlastně po tom IQ testu jsem šel kouřit a když jsem se vrátil zpátky, tak na mém budíku bylo 1:11 hodin, to jsem si to musel vyfotit. Jak to bylo zajímavý. No a pak třeba i takový situace, jako že se prostě podívám na hodiny a je 21:11, jo. Prostě ty jedenáctky mě teď nějak pronásledují a prostě tyhle ty synchronicity jsou hodně, hodně zajímavý. Takže opravdu tyhle ty věci se dějou, jsou to takový ty znaky, že třeba děláte něco dobře nebo třeba špatně, protože každý má to číslo svoje. Je pak těžký, když třeba někdo píše, mně se pořád ukazuje toto číslo, co to znamená, ono těžko to říct, protože vlastně pro každého je to něco. Mně se třeba dlouhou dobu se mi vlastně třeba i s těma jedenáctkama, tak jsem takovou měl nějakou hru, tam jako vyskočil 5 minut jako odpočet, ten zmizel a teď já jsem si prostě říkal, tak kolik zbývá, tak jsem tam na to najel a prostě zbývala 1:11, prostě furt se takhle ukazovalo. Mně se třeba dřív hodně ukazovalo 14:15 a 15:50. Jsem prostě sednul do auta, podíval jsem se a třeba tam bylo špatně přeřízený, takže na hodinkách bylo třeba 14:18, ale auto ukázalo 14:15 nebo 15:50, neustále. Nebo jsem se třeba díval na nějaký seriál a najednou mě z ničeho nic napadlo se podívat, kolik zbývá do konce. Podíval jsem se a prostě byl jsem ve 14. minutě a 15. vteřině. Jo? Prostě takovýhle věci, které se vám neustále opakují, ukazují a to je skvělý. A třeba to 14.15, to byl čas, kdy jsem končil v práci ve 14:15. Takže jsem vždycky čekal před tou píchačkou, ať bude 14.15 a mohl jsem si píchnout tady z domu. A 15.50 se mi také ukazovalo neustále a to byly hodiny, kdy jsem odcházel ze školy, kdy jsme měli odpolední, nebo většinou jsme to tak měli, protože my jsme to měli tak zajímavě udělaný, že jsme měli 4 dny jakoby dlouhý a pak jeden den jsme měli asi jenom 3 hodiny, to takový zvláštní. Takže jsme končili v 15.50, jo. Takže prostě tyhle ty dvě čísla, vlastně 14.15 a 15.50 se mi neustále ukazují, nebo třeba ty jedenáctky a takovýhle a prostě skvělý. Takže určitě se dostaneme se na dotazy a což je super. A pak mi tady během vysílání dneska mi tady Jarda poslal odkaz, Jarda Greenwald na YouTube a když jsem si ho otevřel, že se na to potom podívám, tak mělo 2111 shlédnutí. Takže prostě opravdu to tak funguje a je to velice, velice zajímavé, že to tak skutečně funguje a každý z vás může vidět nějaká čísla, které se mu třeba zobrazují nebo prostě nějakým způsobem se mu ukazují. Takže i tohle je teda možné v rámci té synchronicity, nebo že třeba na něco myslíte, ono se to stane,
nebo že třeba máte pocit, že byste měli někomu zavolat a najednou vám ten člověk volá. Tyhle ty věci se fakt dějou, je to to napojení. A zajímavé je, že právě se to většinou děje, když to nepotřebujete. Protože to je takové samovolné. A ve chvíli, kdy to třeba potřebujete, tak to nefunguje. Když třeba někomu voláte, to se mi stává dost často, že mi třeba nezvedají telefony, tak se snažím jim telepaticky poslat, aby mi to zvedli a nepodaří se to. Takže můžeme teda na ty dotazy. Halo, jsem tady. Tak já bych se zeptal na jeden dotaz, který poslala divačka, který zároveň u nás vystupuje a moc jí za to děkujeme. A navíc to byla ta divačka, která nám řekla, ať vás pozveme. Takže jsme se rozhodli, že ano. Mám dotaz pro pana Kozáka. Ptal se mě jeden známý. Podíval se na několik videí a pořád mu není jasné, jak má člověk začít vykřesávat světlopoznání. To dostávám často, tohle ten, znamená teď na té poslední přednášce, se mi takhle jeden pán ptal. To vykřesávání toho světla poznání patří do fenoménu, který dneska vůbec nepřišel na přetřes, který je podstatou té védské nauky. Tam jde totiž o to, že ta první základní polarita mezi teda tím světlem absolutního poznání a temnotou nevědění, tak je zrcadlově přenesena do našeho hmotného světa v podobě polarity, kterou nazývá sanskrtská škola Guni, Tamas a Rajas, nebo ve Védě se to nazývalo puklice nebe a země. Tyhle ty puklice můžeme ještě dneska vidět třeba u tibetských buddhistických mnichů, jak s nima třískají o sebe. A je to teda věčný proces souboje těchto dvou světských sil, o kterých hodně taky mluvím na přednáškách, takže když někdo má o to zájem, tak si může nějakou tu přednášku o tom poslechnout. To je teda samo o sobě něco takového, co můžeme třeba dobře názorně ukázat v historii na nenávisti třeba fašistů nebo Hitlera a Židů, jo? Kdy ta síla židovská reprezentuje tu chtonickou sílu Tamas, tu sílu země a luny a nápodoby a hmotarství a ziskuchtivosti a proti ní teda stojí ta síla rajasická v podobě toho válečníka, militanta Hitlera, který prostě tu sílu chce zašlapat prostě do země, protože ji cítí jako největší zlo a nepřátelství. A ta védská moudrost tyhle ty síly samozřejmě znala a vedla člověka k tomu, aby ten souboj vnímal, aby ho pozoroval a aby upozorňoval neustále na to, že ta pravá lidská cesta musí být taková, která dokáže tyhle ty dvě síly od sebe jako rozepnout, proto také celým symbolem té mé školy gnostické je takzvaný védský Kristus, což je postava člověka, která vypadá z dálky jako ukřižovaný Kristus, proto jsem to taky nazval védský Kristus, ale v podstatě to není člověk přibitý na kříži, teda na tu hmotu, na to dřevo, ale je to člověk ve volném prostoru, který si sám svoji citlivostí a svou inteligencí vypracoval a on rozvírá od sebe dvě šelmy, které se spolu chtějí prostě servat. Jo? Takže tohle to je ten základní obraz gnostický, který by měl každému člověku, který chce o téhleté vykřesávané síle něco vědět, který by chtěl pochopit, tak by měl rozumět právě takhle, že to je prostě
pravé lidské poznání, které vidí, že jsou tady tyhle ty věčně přítomné dvě síly, které, když bychom je nechali, aby spolu soupeřili bezprostředně a aby ovládali prostor lidské společnosti, tak by to byla jenom permanentní strašná válka, permanentní děsná řeš, a že člověk, který chápe tu hodnotu gnoze, tu hodnotu poznání, to je tu hodnotu toho vykřesávaného světla poznání jako takový oheň v temnotách, tak by měl na této síle trvat, měl by ji pěstovat a tak nasměrovávat vlastně společnost a i sám sebe, svůj život do té smysluplné práce na tom prostoru uprostřed mezi těma dvouma extrémama. Takže ono se to křeše, řekl bych, samo, to je prostě vlastnost světa, ale to rozhodující je, jestli ten člověk zkrátka má tu schopnost, aby tyhle ty dvě puklice nebe a země, aby v něm vykřesali tu sílu pravého lidství, tu sílu poznání. Jsou lidi, který ať je křešete, jak je křešete, tak se zkrátka nejsou schopni tady tohohle z toho prostoru lidství dopracovat. Buď se přidávají na tu stranu toho Hitlera, nebo se přidávají na tu stranu Židů, i když si uvědomujou, že jo, vlastně zkázonosnost a jaksi kriminalitu a nedokonalost obou těch společenských směrů. Jo? Takže tady bych řekl, že nic jiného než pozornost a inteligence a citlivost, a ta by měla toho člověka vést a to by ho měla právě, jak bych to řekl, oživovat, až se z něj stane ten naprosto pevný zastánce tady toho vykřesávaného středního prostoru míru a života. Super. Tak máme pár minut do konce, ale ještě se tady zeptám otázek. Jsou tady otázky, které by se asi daly hodně dopodrobna rozebrat. Tak nějakou 5-minutovkou. No, tak to právě uvidíme. Tak já se tady zeptám na takový zvláštní otázku. V jakých bitvách bojoval Ježíš ve 13. století a pod jakým jménem? No, tak ve 13. století, to otázce vůbec nerozumím. Zaprvé, jako já šířím do světa to poznání, že Ježíš Kristus biblicky nikdy neexistoval, že to je smyšlená postava, takže těžko mohl bojovat ve 13. století, když všichni jako pravověrní křesťané vědí, že v roce 33 našeho letopočtu byl jaksi ukřižován a potom zemřel jako tělo a potom povstal z hrobu a potom odešel na nebesa. Ale jestli je to myšleno v té ezoterické křesťanské podobě, jakože je to věčný Ježíš, jo, který žije nadále v nás, no tak takovýto Ježíš potom bojoval ve všech bitvách, kdy se křesťanství šířilo do celého světa. To znamená, že bojoval ve všech těch útočných, agresivních dobýváních světa a jeho bohatství, které se prostě za posledních 1000 let tady odehrály. Mm-hmm. Tak, ještě tady mám takovou krátkou otázku. To dává smysl, pravda, jako nástroj k vyléčení společnosti. Může být i u jednotlivců přijetí pravdy a reality následně odrazem jejich zdraví? Já nerozumím otázce. Jako ta otázka je, jestli může být... Může být i u jednotlivců přijetí pravdy a reality následně odrazem jejich zdraví?
No, odrazem jejich zdraví, to je problém, to je záměnostní poměr, že jo. Tady jedna věc je, že to zdraví my si tím uctíváním pravdy a přijmutím toho, jak se věci skutečně mají, tak to je proces ozdravný. A samozřejmě, že teda ten ozdravný proces je možný nastartovat jenom tehdy, když ten člověk takzvaně fundamentálně je zdravý. To znamená, že má vůbec tuhle tu možnost, aby se tímhle tím způsobem ozdravoval. Že jo? Když se narodí bytost, která věří na lež, tak jak můžeme pozorovat a jak jsem z svého života již mnohokrát pozoroval, tak ona ničí sebe sama právě tím, že tam to není tak, že by prostě taková bytost dokázala rozpoznat, co je pravda a co je lež. Jo? To je filozofická kategorie. Ta bytost prolhaná zkrátka není schopná dobře vůbec mít poměr k pravdě. To znamená, že ona žije ve lži, ale i sama pro sebe žije ve lži. To znamená, ten člověk tou lží ničí nejenom svý okolí, ale taky sám sebe. Dobře, super. Tak pak už tady jsou teda otázky, které jsou dost náročné, jakoby myslím si, na delší dobu. A pokud budete mít zájem, tak bychom za nějakou dobu mohli klidně to vysílání zopakovat a zase pokračovat, protože věřím, že jste dneska řekl tak 0,001% toho, co se dá povídat. Jo, samozřejmě. Tak jakož můžeme se domluvit, ano, někdy zase za nějaký čas, já toho mám hodně, tak to si spolu jako potom nějak prokomunikujeme, jo, tohle záležitost. Jo, určitě. Ještě na závěr bych chtěl říct, že všichni, který to aspoň trošku zaujalo, to moje povídání, tak nechť se podívají teda na ty mý webové stránky www.gnostika.cz. Mají tam jednak i přepis mých starých přednášek, mají tam už asi 20 videí a tam si můžou najít odpovědi na něco, co jim vrtá hlavou a můžou mi taky napsat, že mám tam uvedený mail, takže pokud to stíhám, tak se snažím odpovídat na všechny otázky, které jsou na mě směřovány. Jo. Tak a děkuju za pozornost a za vaše jaksi jako mediální prostředí, kde jsem mohl zase pár lidí nějakým způsobem tou gnozí oslovit. Tak mějte se hezky. Taky moc děkujeme. Taky moc děkujeme za dnešní vysílání. Mějte se krásně a my se pak třeba domluvíme na tom dalším vysílání. Ano, naschle. Super, děkuji, naschle. Tak, takže to bylo dnešní vysílání s magistrem Janem Kozákem. Já jsem moc rád, že jste se dívali. Určitě další vysílání naplánujeme, protože o tom se dá opravdu mluvit hodiny, hodiny, hodiny. Samozřejmě i na YouTube jsou třeba různé přednášky, které jsme nahrávali, prostě cokoliv, když si dáte jméno Mgr Jan Kozák, tak vám vyjdou i pořady s Jardou Greenwaldem na Svobodném vysílači, takže určitě je co studovat a určitě se těšte na příští vysílání, který za nějaký čas bude. Tak a nyní už tedy tradičně jenom pozveme na další vysílání, protože zítra bude vysílání s Antonínem Baudyšem Planeta Uran. Poté bude Zdeněk Ordelt, Transformace vědomí, aneb Kdo jsme a kudy jít dál, to budu moderovat já. Pak Co vás říká den narození, pro ty, co se narodili 8., 17. a 26. Pak bude Míra Zelenka, Klikaté cesty duchovního rozvoje. Potom Vladimír Sid Smutný přijede do studia na téma Cesta pravého muže. Pak bude Františka Janečková, Psychosomatické příčiny rakoviny. Hana Sahu Arach, Cesta hvězdné duše, Co vás říká den narození, poslední díl pro ty, co se narodili 9, 18 až 27, pozitivní zprávy, Jirka Lexa, Příchod Mesiáše a samozřejmě spoustu dalších. Jistě se nebojte, že byste neměli co
co sledovat. Nedávno jsem si vzpomněl, že jste si říkali, že pozvete toho Daniela Landu. Přijde. Zatím jsem ho nezval, zatím jsem neměl na to koule ho pozvat, takže určitě je to furt v plánu. Samozřejmě máme spoustu lidí, který bychom chtěli pozvat. Takže určitě se nebojte, že vy jste o to přišli, pokud bude souhlasit, pokud bude chtít, a víme, že to je vytížený člověk, takže těžko říct. Takže to by bylo pro dnešek všechno, my se uvidíme za dva dny se Zdeňkem Ordeltem, transformace vědomí a nebo kdo jsme a kudy jde dál. Já tady děkuji za sdílení, lajkování, za komentáře, pokud byste měli nějaký dotazy na pana Kozáka nebo na koukoliv a třeba jste to chtěli poslat předem, tak určitě se můžete mi napsat třeba na e-mail, nebo pokud byste chtěli cokoliv, třeba i se třeba objednat na terapie, kurzy, prostě cokoliv budete chtít, napište nám, budeme rádi za cokoliv a jsme taky rádi za finanční příspěvky, které posíláte na náš účet neziskové organizace. A to by bylo tedy pro dnešek všechno, já mám teď po kurzu, jsem ještě dost unavený, takže jdu spát a vám přeji to samé, abyste se krásně vyspali a v tomto náročném, jak se říká, náročném období získávali furt větší a větší sílu. No a uvidíme se zase příště. Na viděnou.